ustavení ústředního krizového štábu. Bylo provedeno včas a podle zákona, tvůj názor? Tak, čekaj, takhle je to lepší. Jo. No, tak já si myslím, že asi bohužel se s tím trošku otálelo a to, jak k tomu bylo přistupováno, bylo také zvláštní. I to, jak se tam rozvrhly pravomoce, které byly asi jasně dány, nebo by měly být podle zákona jasně dány, tak tomu tak nebylo, takže bylo to hodně takové netransparentní a proč došlo k tomu ke změně průběhu a proč se tam ty role měnily, to asi ukáže pouze čas. Druhá otázka, taková, myslíš si, že rozhodnutí ministerstva zdravotnictví o centrálním zásobování zdravotníků vlastně těma pomůckama bylo v pohládku, anebo ne? No určitě ne, protože to zbrzdilo ten proces, který měl spousta lidí různé kontakty a mohli si ten materiál řešit po vlastní ose. A tady tím centralizovaným nákupem bylo vše zbržděno. Já potom ještě mám takovou osobní, jednu věc, která je třeba dezinfekční gely, které vůbec nejsou v České republice, přitom by mohly být, protože máme plné lihovary potravinářského lihu. A v podstatě je to stejný princip, jako když používáte denaturovaný lih, který je znehodnocen, aby si nemohl pít a neplatí se z něho spotřební daň. Nicméně vy, pokud vyrobíte dezinfekční gel z potravinářského lihu, je to úplně stejné. Tam se jenom jedná o to, kdyby vláda řekla, ministerstvo financí, že se odpustí spotřební daň, tak máme hektolitry dezinfekčního gelu i pro nemocnice. Takže já tady vidím několik prostě selhání, každý se potkáváme s něčím, ale vidíme to, jak to opravdu není úplně všechno zvládnout, to, jak by asi mělo být, nebo respektive je to trošku v rozporu s tím, jak je nám to prezentováno, že všechno je v pořádku, tak si myslím, že tam jsou velké, velké boty, které každý z nás vidí v běžném životě. Perfektní, doplnil to velice, velice dobře, protože tahle ta věc, na tu mám úplně stejný názor. Další věc, otázka, nevím, jestli jsi to zaznamenal, opozice v lednu požadovala po vládě a po ministru zdravotnictví vyvolání nějaké debaty ve sněmovně o tom, jestli je Česká republika a vláda připravená na případnou pandemii. Koaliční strany spolu s KSČM tohleto zamítly. Dobré nebo špatné rozhodnutí? Tak tady je vidět taková ta liknavost, taková ta naše nepřipravenost na celý tady ten problém, i když se vlastně vezme nějaká časová osa a prohlášení vlády, jak první se k tomu přistupovalo jako k nějaké lehké pomalu rýmičce, až potom, kdy nám začalo týct do bod, tak se začaly věci najednou řešit, ale to už bylo pozdě, takže ano, já si myslím, že tady tohle to značně ovlivnilo tu naši startovací pozici. A potom je jasné, že nemáme dostatek všeho. Bohužel to postihuje nejvíc ty lidi, kteří jsou v té první linii a teda klubou dolů před všemi zdravotníky a lidi, kteří jsou přímo v denním kontaktu a nemají ty pomůcky. Asi víme to, že když opravdu nemáme to prostředí k té naší práci, kterou vykonáváme, tak se nám nepracuje dobře a já si nedokážu představit, jak se musí cítit tady ty lidi, který v podstatě jsou v každodenním kontaktu a nastavují svůj život ve své práci. No. To je teda smutné. V dnešním sadě rozhovoru seš vlastně první, co by zástupce podnikatelů. A ta další otázka možná bude pro tebe taková zajímavá. Jaký je tvůj názor na základní nepodmíněný příjem? Teď máš na mysli, jenom ať to si to ujasníme, kompenzace nebo podstatě... Ne, mám na mysli princip vlastně základního nepodmíněného příjmu, kdy všichni dostávají nějakou částku, ale zase nevyplácí se ty hrozný sumy různých sociálních dávek, přídavků, příspěvků,
Je to prostě základní nepodmíněný příjem, ten systém, kdy všichni mají nějakou částku a dál prostě buď pracují, nebo vyžijou z toho mála, co dostanou. Tady máš na mysli těch 25 tisíc, který včera Ne, já mám na mysli model, který prosazovali nebo testovali třeba ve Finsku. Je to opravdu ta věc, že každý produktivní občan dostává, řekněme, na Česko by to vycházelo 9,5 tisíce na měsíc. Dostávají to všichni, ale už nepobírají žádný dávky na bydlení, žádný jiný další sociální přídavky, podporu v nezaměstnanosti a nic dalšího. A pak už je jenom na nich, jestli s těmahle penězama vyžijou na celý měsíc. Je to, není to model jenom prostě pro tuto situaci, ale v podstatě obecný model, který svým způsobem by měl nahradit, řekněme, ty složitý systémy sociálních dávek s milionem žádostí a úhodníků a podobně. Jo, tak mám odpověď, můžu teda? Jasně. Tak určitě asi to může být zajímavá věc, protože člověk prostě ví, kolik má a ví, s čím musí ten měsíc vyžít a asi určitě by to zjednodušilo tu naši byrokracii. Kolikrát víme sami, že než člověk se k něčemu dopracuje, tak musí být ten úřední šiml naplněn a asi by to bylo možná asi zajímavá cesta. Výborně. A poslední otázka z těch, který dávám všem. Myslíš si, že kdyby teď vznikla nějaká nová strana nebo hnutí, který by mělo v programu v podstatě jenom základní věc, to znamená striktní dodržování základní listiny práv a svobod a ústavy, myslíš si, že by takováhle strana nebo hnutí mohla uspět, řekněme, v následujících volbách? No, já si to určitě myslím, protože bohužel tam, kde se teďka Česká republika nachází v této politické krizi, tak si myslím, že subjekt, který bude transparentní, nebude lhát a bude komunikovat s občany férově, tak si myslím, že má teďka velký prostor pro to být úspěšný, být vhodnou opozicí, protože si myslím, že je opravdu čas na změnu. Vidíme to bohužel my denodenně. Žijeme asi v nějaké určité svoji takové té bublině, že úplně se moc nesetkáváme s určitými typy voličů, ale vidíme to, že ta nespokojenost těch lidí, kteří jsou dejme tomu podobných názorů myšlenkových, jako jsme my, tak je z nich hodně nespokojeno s tím, jak jsou nám věci prezentovány, jak se většinou všechno musí třikrát změnit, než vůbec dostaneme nějaké informace. A myslím si určitě, že je tady prostor pro nové subjekty, které budou trošičku víc pro normální lidi transparentnější a budou pro ně, řekl bych, tou variantou, kterou bohužel teďka nemají na politické scéně. Výborně, takže děkuju za odpovědi, které jsou stejné a teď bych spíš to vzal z nějaké té stránky osobní, to znamená, jakým způsobem se dotklo vlastně tebe osobně a tvýho podnikání tady ty restrikce a ty omezení, které momentálně jsou. To bude takový první bod. A pak bych byl rád, kdybys nám třeba řekl, protože seš opravdu jedním z lidí, který ví, co to je slovo whisky. Kdybys nám třeba poreferoval o nějakých věcech, o kterých jsme díky tady těmhle restrikcím přišli a mohli jsme je u tebe ochutnat, anebo i vím, že pohládáš různé degustace po celé republice, tak o co jsme díky tomuhle tomu přišli vlastně?
Dobře, tak což mě osobně hrozně mrzí. No jasně, tak dejme tu první část tady, tuhle tu situaci, která nastala, a potom můžeme dát další otázku, a co whisky. Jasně. A tam jsme se, jo, dobře. Takže já začnu tou první částí. Ano. Takže samozřejmě nás to postihlo tím, že pracujeme ve službách, tak teďka náš provoz je značně omezený. Vlastně celá ta doba, po kterou je vyhlášený krizový stav, začalo to vlastně ve čtvrtek, kdy vlastně nebylo zcela, to bylo toho 12., kdy vlastně nebylo zcela jasné, jestli už ten den se má zavřít do 8 hodin, anebo jestli se může fungovat normálně. Takže už ani ta informace, od kdy ten krizový stav bude, nebyla vláda schopna pořádně a jasně sdělit. Takže my jsme ten čtvrtek nakonec ještě měli normálně otevřeno. To byl takový docela ještě pěkný den, že docela hodně lidí se na to připravovali, takže bylo docela plno. A potom v pátek už bylo otevřeno pouze do 8 hodin, takže to jsme samozřejmě striktně dodržovali, že jsme v 8 hodin zavřeli. A bohužel další den v sobotu v 6 ráno bylo vyhlášeno, že se všechny restaurace, bary musí uzavřít. Naprosto nechápu tu variantu, proč nám to nebylo sděleno dříve. Pořád se říkalo, že se nebude nic zavírat. Teď si vemte, že spousta podnikatelů nakoupili zásoby. My jsme konkrétně narazili třeba piva. My máme nějakých 10 pivních speciálů, takže máte docela hodně naraženo v zásobách, které se vám mohly zkazit. Takže byl to docela v tu sobotu docela pro nás takový šok. Samozřejmě jsme to nespochybňovali, ale vadila nám ta komunikace, ta forma, jakou to bylo oznámeno. Mělo se rovnou říct, může se stát to, že se nějaký den rozhodne, že se restaurace uzavřou. A ti podnikatelé by se na to mohli aspoň trošku připravit. Takže my jsme potom celý ten další týden jsme se snažili doprodat ty zásoby, které by se nám mohly zkazit, takže aspoň eliminovat ty ztráty na co nejmenší možnou úroveň. Takže jsme udělali tady rozčep piva do džbánku nebo do petek s nějakou 40% slevou. Takže to se nám povedlo. A potom jsme tady se zaměstnanci začali všechno uklízet, malovat, až jsme pomalu neměli už teďka co brousit a natírat, tak jsme plánovali co dál, a jak jsme samozřejmě zjišťovali, že to nebude trvat pouze jeden týden nebo dva, tak jsme se rozhodli, abychom měli nějaký cash flow, tak jsme se rozhodli, že budeme dělat rozvozy, protože i alkohol je podle legislativy potravina. Takže my můžeme prodávat lidem vlastně jako takeaway, a tak jsme taky začali od 5 do 10 hodin. Samozřejmě, že ty tržby jsou, já nevím, 25%, co normál. Ale aspoň jsme samozřejmě i z hlediska cashflow, i z hlediska toho, že i samozřejmě kolegové barmani najednou nemáte co dělat, a je to opravdu situace, kdy člověk na to není zvyklý. Takže jsme začali mít tady otevřené okýnko a lidi si vlastně chodili pro věci sebou, za což musíme strašně poděkovat, že nás tu nenechali a docela opravdu chodí často. A minulý týden jsme rozjeli také rozvozy, takže jezdíme delivery, od 5 do 10 hodin rozvážíme naše čepované speciály, a taky musím říct, že má to docela velký úspěch. Rozvážíme, že vlastně to pivo máme v petkách dvoulitrových, máme i whisky v lahvičkách a i koktejly, a nebo i víno. Takže snažíme se s těma našima zákazníkama být pořád v kontaktu, snažíme se komunikovat s nimi na sociálních sítích, a myslím si to, že je to teďka vhodné s těmi zákazníky být pořád v kontaktu. Musím říct, že jsem úplně nadšený, že ty lidi opravdu, ti naši zákazníci strašně ocení, když k ním přijedeme, dovezeme jim ten speciál, dáme jim tomu nějaký drobný dárek, tak právě ty lidi tady v těch krizových situacích ocení tady tu malou lidskost, takovou tu pěknou věc, a to nás trošku jako tak těší, že to neděláme zbytečně, a že ty lidi opravdu ještě u nás jsou v pohodě, a myslím si, že je dobrý něco dělat, aspoň to vyzkoušet. Hned ti do toho vskočím tak trošku záludnou otázkou, protože jak sleduju vývoj toho, co vláda slibuje podnikatelům, jak je podpoří, nebojíš se toho, že by se ti mohlo stát, že právě díky těm drobným tržbám, který neustále máte a který děláte jenom proto, abyste v podstatě zůstali v kontaktu se zákazníkama, proto, abys nemusel propustit všechny zaměstnance, že tě třeba nepřipraví ve finále o
nějaký kompenzace, který dá podnikům, který úplně zavřeli? No, taky to může být ten jeden ze scénářů. Nicméně já jsem si zvykl v podnikání spoléhat se sám na sebe, ne na cizí pomoc. Myslím si, že většina podnikatelů jsou rádi, když jim někdo neháže klacky pod nohy a když můžou vykonávat svoji činnost, takže já jsem tady s touhletou variantou upřímně ani nepočítal a snažíme se si ty věci řešit po vlastní ose a být mi nějak aktivně činní. Perfektní. Abych pravdu řekl, jinou odpověď jsem od tebe ani neočekával, protože léta znám to, co děláš a děláš to velice dobře. A proto bych chtěl taky navázat na tu druhou otázku, o co jsme vlastně přišli díky těmhle těm restrikcím, to znamená, co je novýho ve světě whisky. Viděl jsem dneska na Facebooku nějaký speciál o kurkovou whisky, která by mě asi zaujala. Takže mohl bys nám tady k tomuhle něco, nebo respektive všem lidem, kteří nás dnes v noci budou poslouchat, říct, co nám teďka, o co jsme teď přišli a naopak, na co se můžeme těšit, až všechny tyhle ty omezení skončí. Tak pro nás ten timing bohužel nebyl úplně šťastný, protože 17. března byl největší irský svátek svatý Patrik, takže bohužel jsme přišli o naši největší zelenou party roku pro náš bar a bohužel jsme nemohli slavit, jako slavíme každoročně tady v Blackstaffu, kdy se pije stout, whisky teče proudem, máme tady kapely, takže bohužel nás to mrzelo spíš z toho lidského hlediska. A nicméně, když nejde o život, tak jde o víme co. Takže bohužel se to stalo, nic se nedá dělat. Trošku mě mrzí to, že jsou také zrušeny veškeré whisky festivaly, které se teďka konají, ať už je to v Bratislavě, nebo náš takový komunitní v Malé Morávce, kde se sjíždějí výzkaři z celé České republiky. Takže bohužel samozřejmě tohle to všechno je teďka posunuto. I vlastně moje další aktivity, které jsou degustace, tak teďka jsou zrušeny, což je určitě logické. Takže bohužel jsme teďka o pár pěkných akcí přišli, nicméně dívejme se do budoucna a všechno si to vynahradíme. A samozřejmě i v tom našem whisky světě zrovna právě dneska je 1. dubna, takže ten náš vtípek s tou okurkovou whisky se stal docela populární, takže s úsměvem jde vždycky všechno líp. A samozřejmě spousta věcí se chystá, no. My jsme teďka měli mít taky tady oslavu té naší jedné palírny Artback, kdy se představí nové stáčení tady z toho nakouřeného ostrova, takže samozřejmě to je také posunuto. No a v tom whisky světě pořád se připravují nějaké nové stáčení, takže teď si hold musíme na ty novinky trošku počkat, ale já věřím, že potom si to všechno vynahradíme. Perfektně, díky moc za rozhovor. Samozřejmě se těším, až se uvidíme zase naživo a nejenom po Skypeu, protože víš, že na Artberg mám tak trošičku jak se to bude říkat, slabost. Já taky chápu. No a nakonec chtěl bys něco tak osobně vzkázat lidem, teď máš volný prostor, můžeš říct, co tě napadne. Za mě asi jenom to, že užívejme si tu dobu, která sice není úplně zrovna ideální, ale aspoň můžeme teďka trávit nějakou dobu s naší rodinou, se svými milovanými a věřím to, že všechno společně překonáme a budeme silnější a poučíme se z nějakých chyb a myslím si, že bude líp ještě. Super, díky moc za rozhovor, díky za tvůj čas. A uvidíme se v lepších časech. Tak super, tak jo, díky. Tak jo, měj se. Ahoj. Tak jo, čau.